Den díku vzdání obvykle bývá časem vděčnosti, radosti a rodinných setkání. Co když se ale v tento svátek pod rouškou tmy odehrávají nevysvětlitelná zmizení? Karen Marie Mitchell zmizela na Den díku vzdání v roce 1997 ve městě Eureka v Kalifornii. Po cestě domů z práce se zastavila v obchodě s obuví. V obchodě strávila malou chvíli a pak vyrazila domů, aby se připravila na sváteční večeři. Domů ale nikdy nedošla. Svědci tvrdili, že Karen po cestě domů nastoupila do modrého sedanu, který řídil starší běloch. Popis odpovídal dvěma podezřelým. Jedním z nich byl Wayne Adam Ford. Přestože byl Ford odsouzen z několika vražd, popřel, že by měl něco společného s Kareniným zmizením. Ani policie neměla dostatek důkazů k jeho usvědčení. Druhým podezřelým z únosu byl Robert Durst, který často navštěvoval ten stejný obchod s obuví. Navštívil ho i v den záhadného zmizení. Ani v tomto případě však policie neměla důkazy k jeho obvinění. Muž, který mohl Karen unést, nebyl nikdy identifikován. Tělo Karen se nikdy nenašlo. V roce 1990 měl 53-letý Paul Knuckle strávit díku vzdání se svými blízkými. Na večeři však také nedorazil. Snažili se tedy Paula najít u něj doma, kde našli pouze jeho peněženku, hodinky a boty. Poté, co další den nedorazil do práce, po něm bylo vyhlášeno pátrání. Den po jeho zmizení jeden z příbuzných tvrdil, že viděl Paulovo auto zaparkované na hranicích se sousedním státem. Do té doby Paul nikdy nevynechal večeři se svou rodinou, bohužel už ani na další nikdy nedorazil. Příběhy těch, kteří se na díku vzdání ztratili, nám připomínají, že i nejradostnější chvíle mohou být zahaleny záhadami a tajemstvími. Jedná se o smyšlenku? Nebo pravdu?